jsem tě trpouka nedostal. Vidí se nám, že? Tam je nějaký věc. A tam se jde druhá pár, vidíš to? Která je další. No, aspoň 70 už mají. Jaký někdo už vidíš? Je to šitra? Co je to? No, to co? Jo, to je ta, to jsou ty vagonky, co jsme byli včera ve Zlíně na nádraží, ty dřeváky. Víš to? No.
nechoď. Tam se chytni a stůj. Když v tom předposledním jsme byli vlezeni. V tom dřevěném. Jo, tam. To v tom tam, no. Tam se chodí. Mhm. Už byli za domečkama, kde je rychle.